Zajímavá lokalita mezi Litoměřicemi, Ústím nad Labem, Českou Lípou a Děčínem. To je Verneřické středohoří. Pokud si nenecháte odradit stoupáním, můžete si naši zemi prohlédnout od Krkonoš až po Milešovku. Dominantou Verneřického středohoří je Buková hora, která ční do výšky 683 metrů nad mořem a je porostlá nejen stromy, podle kterých získala svůj název, ale také vzácnou květenou. Na jejím vrcholu se tyčí dominanta regionu, vysílač Buková hora. Měří 223 metrů a jedná se o nejvyšší betonovou stavbu v České republice. Pár desítek metrů od vysílače se nachází Humboldtova vyhlídka s nádhernými výhledy na kanion Labe a vrcholky Českého středohoří. Na jihovýchodní východní straně hory jsou tzv. ledové jámy, 8 metrů hluboké trhliny v Čediči, ve kterých se sníh a led drží i v létě. V obci Verneřice se kromě jiného nacházejí také u horolezců oblíbené ptačí kameny. Jedná se o soubor skalních věží a masivů v blízkosti Bukové hory. Jejich švíška dosahuje 12 až 15 metrů. Ve Verneřickém středohoří naleznete také řadu rozleden. Například rozledna Strážný vrch v obci Merboltice spatřila světlo světa teprve v roce 2006. Vznikla totiž jako náhrada za dřevěnou vyhlídkovou věž, zaniklou v 60. letech 20. století. Pokud vás návštěvy vyhlídek a rozhleden neoslovují, máme pro vás dobrou zprávu. Ve verneřickém středohoří je totiž i celá řada památek a přírodních zajímavostí například bobří soutězka. V romantické rokli můžete kromě vzácných rostlin a živočichů obdivovat také vodopády, z nichž jeden sahá až do výšky 6 metrů. Za návštěvu ale stojí i nedaleký hrad Vrabinec nebo rezervace Kamená hůra.